Zdravím všechny hráče a hráčky, tady je Alex. Dnes se podíváme na video z nové série, která se bude věnovat hrám na internetu. Začínáme první hrou, která se jmenuje Quick Draw. V této hře jde o to nakreslit obrázek tak, aby ho poznala umělá inteligence od Google. Na nakreslení obrázku máme 20 sekund. Tato umělá inteligence se své obrázky učí podle toho, jak my kreslíme a jak kreslí ostatní. No nic, vrhneme se na to. Let's draw. První máme nakreslit church. Dobrá. Church teda. Omlouvám se za svou angličtinu, není úplně nejlepší. Church znamená kostel, tak se na to vrhneme. Začneme křížkem či jiným. I see leg. Nakreslíme nějakou stílku, nakreslíme nějaký baráček rádoby. I see telephone. Dobrý, takže asi. Oh, I know. It's church. Ano, je to kostel. Dobře ty. Kočička. Asi nakreslíme jenom hlavu kočky, protože stejně jsem nešikovnej i tak, teda dobrá. Or compass. I see fish. Or pig. Taková retátkočka. Or alarm clock. Oj, sakra. Or mouse. Oj, no. I see monkey. Myš. Ne, no, ale budíš. Sorry, I couldn't guess it. Or flying saucer. Envelope. To je snad zaměstnanec. Prostředí asi, co? Teďka se nejsem jistý, co to má být. Or toothbrush. Or diving board. I see beach. Or garden. Or drums. Or roller coaster. Sorry, I couldn't guess it. No, dále máme nakreslit tušku. Tušku. I see leg. Tu jsem vždycky chtěl kreslit tušku. I see broom. Or golf club. Oh, I know. It's pencil. No, vidíš to, je to pencil. Bridge, most. Tak jak nakreslíme most? Nějaký pěkný oblouky. Or mountain. Dobře, no, to není úplně to, co bych chtěla, ale nevadí. I see leg. Or eyeglasses. Bohužel tady 20 sekund je vážně na to kreslení docela málo. I see couch. No tak, to je jasný most. Sorry. I couldn't guess it. A je, sněhová vločka, to už jsem dneska jednou kreslil, už jsem si tohle zkoušel a sněhová vločka zrovna se moc nevydařila. I see leg. No. I see stairs. Zkusíme. Or rake. Or elbow. I see flashlight. Oh, I know. It's snowflake. Snowflake. Tak, nakreslili jsme 6 obrázků, z toho máme úspěšnost 3, takže polovinu. A když klikneme na obrázek, tak uvidíme, jak ho kreslili ostatní. Takhle vypadal kostel v podání jiných hráčů, i když tohoto kostel teda vypadá jako mešita, ale budiš. Tak, co tu máme dále? Kočičku. No, tak naše kočička se v skutku nepodobala kočičce, i když některé kočky nevypadají o moc líp než ta naše, co si budeme povídat. Dál to máme to envelope, to se mi nepodařilo, protože jsem, já jsem vůl. Vidíte, obálka, envelope, ach jo, no nic, příště. Pencil, to je ta tuška, tak tu jsme nakreslili, všichni koukám podobně. Bridge, tady právě vidíte, nahoře vidíte obrázek, co jste nakreslili vy. Dole jsou obrázky, který hádala, že by to mohly být. A v pozadí vidíte jakoby ten váš obrázek mostu a že ho porovnává s nějakým tím kaučem, pijánem nebo plotem. No, ten náš most náhodou byl docela povedený, já nevím, co se... No, i tadyhle je skoro stejný. Lepší furt než tady ten klobouk, který mu říkají most. Co tady máme dál? Jo, ta naše snowflake, no jasný, tak ta se nám podařila, to bylo v pohodě. No, zkusíme to zahrát ještě jednou a lépe. Barn, dobrá, budu se muset podívat do slovníčku, cože nám toto barn znamená. Barn, stodola, ježiši, jak mám nakreslit stodolu. Stodola, fakt netuším, jak vypadá. I see line. Dobrý, zkusíme nějaký baráček, třeba. Or pillow. Or radio. I see paint can. Nějaký mega vrata. To je jasná stodola, to nepoznáš stodolu. Or house. I see piano. Or fireplace. Sorry, I couldn't guess it. Baseball. Tak to jo. To asi nakreslíme pálku nějakou rádoby. I see pencil. Tak. Or radio. V popisu videa, pokud budete mít odkaz, abyste si to vyzkoušeli sami, že to fakt taková sranda není. I see flashlight. Oh, dobrý, ta pálka měla být delší, no, nepodařilo se mi to. Nevadí, nevadí. I couldn't guess it. Snorko, snorko, to zní jak jméno nějakého Pokémona, ale vůbec netuším, co to je. Snorko, šnorchl, aha. Tak to jo, tak to taky vůbec neumím nakreslit teda. I see line. Náhubek, or bridge. Or paint can. Or saxophone. No, skoro I see banana. Vypadá, no. Or guitar. Or shovel. Ježiši, tak to asi nevíde. Or belt. Or rake. Ah, neumím kreslit. Sorry, co tam bude dál? Peace. Peace, nakreslíme peace, ještě zjistíme, co to je hrášek, jo. Tak já nevím, zkusíme. I see circle. Oh, kako or circle. Bracelet. Circle to je. Or smiley face. Or cannon. I see eyeglasses. Nevím, hráško or diving je, board. Asi or toe. I see marker. No, or street nic, light. To fakt nevyšlo. Or crayon. Or nail. Oh. Sorry, I couldn't guess it. Mačis. To dneska mi dává nějak zabrat, teda dneska mi dává nějako zabrat. Zápalky, jo. Tak to taky nenakreslíme asi úplně ideálně. I see golf club. Pěkně dřív. Or nail. Or string beam. Na konci. Or belt. I see candle. No to je jasná zápalka. Or traffic light. No. Oh, I know. It's matches. It's matches. Dragon. Tak Dragona jsem vždycky chtěl kreslit draka. Jo. I see spoon. Or string bean. Or golf club. Or tree. No, i když. I see fire hydrant. Už jsem viděl i horšího draka. Or snorkel. Ale teda tenhle ten I see drill. Se mi moc nepovedlo, to uznávám. Sorry, I couldn't guess it. A tak tady vidíte, jak lidi kreslili hrášek. No, kuličky, no, tak asi jsem měl nakreslit víc kuliček, OK, a baseball ball, no, dobrý, no, tak stačí nakreslit asi jenom míček, já jsem se sral s pálkou a nic, snorkel, šnorchl, tak skoro to tak vypadá, nevím, co se tomu nelíbí, já za to nemůžu lidi kreslit jich šnorchl jako saxofon, a někdo kreslil ten saxofon fakt moc pěkně, tyjo. Fakt moc pěkně. Jo, to už jsem omylem klikl na hrášek, tak jak vypadá ta naše... No víte, to je stejný. Skoro, jen máme šiknější střechu, no, tak by nám trochu teklo dovnitř třeba zápalka, tak ta byla... Ta nám vyšla náhodou, když teda nevím... Dragon, ho. Se nedá za 20 sekund pořádně namalovat, tak já nevím. Tak ještě zkusíme jedno kolo. Teďka nám teda dala na prdel už vůbec. Jsme hodli akorát tu zápalku. Teda ona hodla Mona Lisa. Tak to je dobrý. Mona Lisa, tak to je... I see line. To je fakt... I see nail. To je fakt or klasika. Or bread. To určitě jak na to Da Vinci měl pár sekund. Or map. Jo, tak... Or passport. Hej, jasná, Mona Lisa. Ježiši, nepoznáš, pozná Monu Lízu, dobře ona. Tak, teďka máme kreslit mikrofon, tak ten, nějakou zkusíme, mikráček. I see leg. Jo. I see rifle. Oh, tak to sám. Or mushroom. Se těžce nepovedl mikrofon, teda. Or stop sign. A, tak jo. I see tennis racket. Oh, I know, it's microphone. Jo, anvil, konvadlinka, no jo, tak ta se mi úplně asi taky nezadaří. I see line. Nějaký špalíček, or na kterým to bude stát. Or bread. Nějaký dřívko takový. I see jail. Or swing set. Jak ono to vypadá. Or jacket. Tady mi pak nějaký oh, I know, ten... it's anvil. Jo, je to anvil. Oven, tak to se musím podívat, to zní asi nějaká sova. Trouba, haha. Asi se měl doučit trošku. Troubu nakreslíme. I see line. Or rifle. To bude vypadat jak barák, sedíte se. Or bread. Tady okýnko do trouby, jako každý máme. I see bed. Or picture frame. No, oh, I know. Teda. It's oven. Je no, super montáž. Nějaký hory nakreslíme, jak nějaký horizont. Nějaký I see beach. Or hat. No, or roller coaster. No, roller coaster. Dobrý, asi horská dráha, to fakt není. I see fence. No, ježiši, tak já nevím, jak ti nakreslit hory, ty nepoznáš hory. Co? Sorry, I couldn't guess it. Train, vlak. Tak to fakt nevím, train. I see circle. Or eyeglasses. Or screwdriver. Or truck. I see roller skates. Oh, I know. It's train. Tyjo, všechno skoro uhodla. Až na ty hory naše, že to vypadá spíš jak no. No, to je přesně naše hora, no. Víš, to říkám, ježíš, to nepozná hory, ty jo. Roll coaster, budíš. Podoba by tam byla. S tím plotem asi docela dost velká podoba, OK. Envilka, tak to se mi moc nepodařilo, to jsem si chtěl ukrát hezčí Envilku. No, nějakou takovou, ideál, no to nevadí, uhodla. Ten mikrofon, tak ten se mi fakt moc nepovedl, ale i když, no proti některým těm, no dobře, tak tohle to teda vypadá fakt zajímavě. To nevypadá vůbec jako mikrofon, ale nevadí. Tak to byla ta naše trouba, což tady koukám, že někdo spíš udělal pračku teda než troubu, ale asi taky v pohodě. Nevím, jak vypadají třeba americký trouby, protože předpokládám, že to budou hlavně hrát Američani, no tak na Monu Lisu to jsem fakt zvědavej, jak to má člověk nakreslit. Dobrý obrázek a hlavička, co jinýho, že jo. Jo no. No, to není špatný úplně. To úplně nebylo špatný, ale na naší to určitě nemá. Co jsme ještě nekoukali? Asi na valáček. Co to je? Jo, to je jakoby ten první obrázek, je podle čeho ono to poznalo. Tak to jo, to jsem si ani nevšiml. Druhý nejbližší obrázek a třetí nejbližší obrázek. No, kolečkový brusle v tom vidí, no, budiš. No, kresla jezdčí vláčky některý. Jo, i když tohle to je takový pseudovlak. No nic, pro dnešek to bude vše, těším se na vás u dalšího videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte, komentujte. Na viděnou příště.